OK, takže máme docela velkou šanci, každopádně jak se znám, tak to stejně podohráme do píče. 17 eur, pome, prosím. A tak ještě minutka. A tak asi ryb, no hoši. Týpek tam hodil 140 dejček. Pome, prosím. A tak je ryb, no. Dobré, no, tak zase tam týpek hodí. Bože, lidi, toto mi už sere. Proč tam vždycky někdo hodí prostě na 60 dejček nebo prostě... vždycky tam někdo hodí knife prostě. Mě fakt jíbe. Jo, 5%. Na vina. Jsem říkal. Do píče! Lus! Sos! Pojď, prosím. Nice. Oh, Poseidon, hoši. Může být. Tak, mělo by to tam být. Co malý, no. Zkusím tam dát ještě něco teda. Jestli to teda stíhám, no. Snad to stíhám. €17 tam dám ještě rychle. Stíhám to, ty vole, 15 sekund, to asi nestíhám, co? Možná jo. 8 sekund. To asi nestíhám. No, takže já jsem to nestihl. Nevadí, no. Tak jsem to nestihl, no. Tak jsme přišli o 7 majček. Nevadí, tak to je málo. O, ale kusíček tam bylo. Masou.